Krásný večer, milí diváci. Je pátek 27. ledna a Mohelnice pokračuje v nabité plesové sezóně. Tentokrát se s naší kamerou podíváme na maturitní ples střední průmyslové školy elektrotechnické v Mohelnici. Pane řediteli, které třídy střední průmyslové školy elektrotechnické v Mohelnici se dnes na maturitním plese představí? Takže letos máme dvě maturitní třídy, oboje dvoje jsou obor elektrotechnika, jedna je třída silnoproudová elektrotechnika a ta má 24 žáků a druhá třída, to je ta 4B, to jsou počítačové automatizační systémy a ta má 27 žáků a ti budou letos teda maturovat. Dobrý večer, dámy a pánové. Vítáme vás na dnešním maturitním plese nadačního fondu střední průmyslové školy elektrotechnické Mohelnice. Chtěli bychom vám popřát příjemný večer, kterým vás budeme provázet my dva. Pod vedením kterého třídního učitele nebo které třídní učitelky se dostanou k maturitám? Že pod pevnou rukou třídní učitelky paní Zdráhalové a druhá třída, to je ta automatizační technika, také pod pevnou rukou paní Dany Trefilíkové. Jaký je program letošního maturitního plesu? Dnešní program budou zajišťovat částečně i naši žáci. Bude tady teda nejdřív vystoupení mažoretek, pak latinskoamerické tance a pak tam máme ještě vystoupení šermířské skupiny, které právě jsou naši žáci někteří. Co byste popřál studentům k maturitám? Aby udělali na poprvé. Úspěšně. Tady stačí říct jen Daniel Jílek. Jaké byly uplynulé 4 roky s vaší třídou? No, někdy perné, krušné, ale jinak velmi zajímavé a veselé. Jaké byly ty nejlepší momenty? Vzpomenete na nějaký nejlepší, nejzajímavější okamžik? Tak nejzajímavější nebo mezi zajímavé okamžiky patřili třeba turistický kurz, lyžařský kurz, kde jsme si s klukama užili spoustu legrace. No a třeba takové chvíle jako dnešní večer a nebo stužkovací večírek, kde mě velmi mile překvapili. Co byste jim popřála k maturitám? No, rozhodně bych jim nejvíce popřála všem obrovské množství štěstí. A to je asi tak to nejdůležitější, co u té maturity budou potřebovat. Martin Kubal. Jaké byly uplynulé 4 roky s vaší třídou? Uplynulé 4 roky byly takové složitější, protože jenom 2 roky byly s touhle třídou, předtím byla třída trochu jiná. Ale musím říct, že jsou fajn, že jsou úžasně a že jsem spokojená. Vzpomenete na ty nejlepší zážitky, na ty nejhezčí okamžiky, co jste zažili spolu? Tak nejlepší okamžiky asi byly ty momenty, kdy jsme stužkovali, kdy měli stužkovací večírek, protože to perfektně zvládli, byli skvělí na úrovni, bylo to moc hezké. Co byste jim popřála k maturitám? Aby hlavně byli úspěšní, aby v sobě našli tu sílu a pustili se do toho, nevzdali to, je to hodně práce, ale určitě to zvládnou, já jim věřím. I my přejeme všem maturantům z průmyslovky u maturit hodně štěstí. Šimon Čpouk, Mohelnická televize.